Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě fanoušky světa čar a kouzel a po poměrně dlouhé době vás vítám u nějakého kvízu. Tentokrát to ale není kvíz fanouškovský, nýbrž oficiální, protože přímo na oficiálním YouTube kanále s názvem Harry Potter si můžeme totiž vyzkoušet, jestli bychom zvládli bradavické zkoušky, jestli bych uspěl u NKU takzvaně. Jsem docela zvědavý, jestli to zvládnu, vy si určitě kvíz můžete taky vyzkoušet. Moc by mě potěšilo, kdybyste pro dnešní video dali 1000 lajků, pokud se vám dnešní moje hádání bude líbit. Vlastně doufám, že ne hádání, že budu reálně většinu věcí vědět. Jak už jsem říkal, máte kvíz dole v popisku nebo tady v připnutém komentáři, abyste si ho mohli vyzkoušet. No a my pojďme na to. Čekám, že spousta otázek bude taková jako basic. A tuhle tu dámu jsem asi nechtěl úplně vidět hned na začátku, ale tak kdo jiný, když ona byla učitelkou v tom ročníku. Budeme dneska testování, nebo celkově otázky budou z lektvarů, z obrany proti černé magii, z kouzelných formulí a také z péče o kouzelné tvory. Máme 7 sekund na to, aby jsme odpověděli každou z otázek a každá otázka je za jeden bod, což je docela jednoduché. A pokud zvládneme, tady máme vlastně rozmezí bodů, takže bychom mohli udělat jenom jednu chybu na to, abychom byli vynikající. První kolo jsou lektvary, no tady budu mít asi problém a pan Snape už na nás tady vykukl. A první otázka je, co je skutečný název lektvaru štěstí, no tak tohle víme samozřejmě to za A Felix Felicis, tady nemusíme nějak dlouho váhat, tohle je snadné, Sectum Semper samozřejmě zaklínadlo, Amortentia ani nevím teď úplně, jak už jsem říkal několikrát na svém kanále, já nejsem úplně na tu anglickou verzi Harryho Pottera odborník, musím se přiznat, že jsem ho anglicky vlastně nikdy... OK, tady máme dokonce vyloženě citaci z knížky a je to samozřejmě Veritaserum. Wolfsbane, tyjo, to ani nevím, co je. To je nějaká zbraň, podle mě snad. Polyjuice je samozřejmě lektvár mnoholičný. Tady jsem si byl ale naprosto jistý. Já si myslím, že tento lektvár by měl být oranžový, ale nejsem si tím úplně jistý. Tak má být... Zelený, OK, tak máme moje první chybičku, byl to tak smršťovací lektvar, nebo nevím, jak to, aha, tady to je. Jo, Amortentia lektvar lásky, tak já si myslím, že to bylo nový pergamen, staré knihy? OK, a nebylo tam ej... Aha, does not smell, já jsem si to nestačil správně přečíst, sakra. Tak v tom případě moje chyba, protože jsem byl pomalý. Možná si to musím někdy stopovat. From which potion book did Hermione learn how to make Polyjuice potion? Lektvary nejmocnější to bylo, něco takového. To bude asi Bčko to asi, ne, tak je to Ačko. Nevím, jako počítám si to, protože podle to byly lektvary nejmocnější. Ježišvare, to jsem řekl výborně, lektvary nejmocnější. Tak tohle si asi budu počítat, protože tady jsem neznal ten anglický název. Doufám, že teď v obraně proti černé magii budu lepší, protože už za sebou mám chyby. Which of these is not an unforgivable curse? Je to Sectum Sempra, to je samozřejmě kouzlo vytvořené Severusem Snapem, i když by klidně mohlo patřit k neprojmíjeným kletbám, protože samozřejmě je velice nebezpečné a zásah tímto zaklínadlem je... Pokud neznáte protikouzlo smrtící. Tohle bude asi relášio, které vás jako dostane. Grindylows, tyjo, to jsou ti, ne? Jak se sakra jmenuje? Ne, děsové. Nějak tak, ne? Tyjo, ježiš, jak oni se jmenujou. Teď mi to vypadlo, ale určitě to bylo relášio. And every good feeling, every happy memory will be sucked out of you. No tak to jsou samozřejmě mozkomoři, kteří z vás vysajou všechny dobré vzpomínky. Tohle je Bčko samozřejmě, tady už jenom ten, že to je ze vězně a z kabanu nám velice pomáhá. Ale uf, jak je to strašně rychle, tak já to nestíhám promyslet a to je problém. Ale zase bych podváděl, kdybych to spomínal. No tak tohle je jednoduché, je to Cčko, obrana proti mozkomorům. Ale samozřejmě se dá i komunikovat pomocí těchto patronů. Můžete normálně samozřejmě jim posílat zprávy. Myslím, že to dokonce, nebo je to Brumbálův vynález, tahle tam možnost. Tak tohle bude krucio. Tohle by mělo být kruciátus.
mučící kletba samozřejmě, no. Tak aspoň tady zatím nepropadám, pravda? Tady mi to docela šlo. Tady se trošku víc bojím. To je asi jedna z nejznámějších scén z Harryho Pottera, tady tahle, že jo? Bum! Tak a pojďme už konečně na tu otázku. Které kouzlo upravuje paměť? Je to samozřejmě Obliviate Reducto, je kouzlo, kterým můžete rozbořit stěnu, a Nox je opak Klumos, takže tady jsem si jistý. Obliviate, nebo česky se používal i výraz zapomeňte, ale nemyslím si, že je úplně jako zas tak přesný, ale každopádně tohle jsem viděl. Which charms is effective in unlocking doors, kterým kouzlem otevřeme dveře, je to samozřejmě Alohomora. Diffindo je tuším na nějaké přeřezávání nějakých věcí, Akcio je samozřejmě přivolávací kouzlo. Tohle je jedno z nejznámějších kouzel vůbec v Harrym Potterovi, myslím si, že tady by nezaváhal ani člověk, který ten film viděl snad jednou. Harry slightly overdid his out of nerves and Ron, who was partnering him, ended up in fits of hysterical laughter. Okay. To je, já nevím, jak ona se to jmenuje anglicky ta chlodba. Řekl bych, že to bude giggling charm, si myslím, že to bude asi. Tak je to cheering charm. Ne, to jsou povzbuzovací kouzla. Ježíš, zbytečně. Ano. Ano, to není, je, tak to jsem se zbytečně. The goblet filled with clear water. To bude aquamenty, protože chtěl do poháru přičarovat vodu Brumbálovi, aby se mohl napít. Dělám zbytečné chyby, ale oni vznikají z toho, že ty otázky jsou rychle za sebou. To conjure a shining light from the tip of the wand, no tak to je Lumos samozřejmě. Kouzlo, kterým si můžete osvětlit místnost, nebo celkově prostě svítit pomocí hůlky. Říkám, je to náročné pro mě si to přeložit, ještě nad tím popřemýšlet, jak se to jmenuje anglicky. Ale docela to zvládám. Myslím si, že pokud dobře počítám, tak mám 4 chyby v tomhle videu, což je ale už relativně hodně a doufám, že tady Hagrida nesklamu, protože ten samozřejmě si velice zakládá na péči o kouzelné tvory. Tak tohle je samozřejmě hypogryf. Tenhle popis jasně sedí na hypogryfa, nebo respektive tedy na orla, eagles. Tohle bylo jednoduché. Jsem zvědavý, co pro nás Hagrid připravil dál do otázek. Tohle předpokládám jsou fouls, asi budou jako mláďata a myslím si, že jsou zlatá. Že mláďata jsou zlatá. Ale nejsem si jistý, co je výraz fouls, jo. Domyslel jsem si to správně. Takže dobré. Jo, to jsou kurolezové. Ale jak se sakra jmenují anglicky, to teď nevím. Boutruckles, Nifflers, Manticores. No tak to jsou Boutruckles, protože Nifflers jsou hrabáci, Manticora je Manticora. Takže je to Ačko, ale slovo Boutruckle jsem ještě neslyšel popravdě, takže bych to netušil, kdyby se mě někdo zeptal takhle a měl bych to sám doplnit. Tak tohle je Unicorn samozřejmě, tohle je hned z první knížky, je to krev jednorožců, která udržovala vlastně, posilovala Voldemorta, jak všichni dobře víme, takže Cčko je správná odpověď. Kolik otázek ještě chybí? Pátá otázka tady. To shiny objects. No tak tohle je jasné, to jsou hrabáci, protože ti mají rádi lesklé objekty a tak dále. Oni to Okamie a Noctails jsou, kámo, co jsou Noctails? To jsou nějací ti. Ty, já to nevím, to stejně nevzpomenu, jak se jmenuje česky, ale tohle byl samozřejmě hrabák. Tak kterou jsme dosáhli mi známku? Já si popravdě nejsem úplně jistý. Já si myslím, že jsem buď na Acceptable, anebo na Exceeds Expectations. Jako na Outstanding bych to nedotáhl, i kdybych byl pozornější a lepší v angličtině, tu chybu bych udělal. Myslím si, že jsem měl buď 15 nebo 16 bodů, ale upřímně teďka zpětně z toho videa si to nejsem úplně jistý. Udělal jsem určitě 4 chyby, si myslím, že 100%. Otázka je, jestli 5. Ale jsem celkem spokojený se svým výsledkem, jak jsem říkal, ta angličtina mě hodně zradila v mnoha momentech, to byl problém, ale jinak si myslím, že jsem ten kvíz zvládl celkem slušně a bez nějakých zásadních fuck-upů. Bojoval jsem s tím překladem a tím, že ty otázky byly rychle za sebou.
Věřím, že někteří z vás ten kvíz mohli zvládnout úplně na jedničku, bez chyby a určitě mi dejte do komentářů vědět, jak jste v něm dopadli. Já takovéto kvízy si rád jednou za čas natočím, ale jak říkám, měl bych si asi víc potrénovat tu angličtinu z toho světa Harryho Pottera, protože tam prostě velmi často propadám právě v tom, že nevím, jak se ty věci jmenují a samozřejmě české kvízy, to je trošku problém, protože těch samozřejmě o Harrym Potterovi moc není. Každopádně doufám, že jste se mnou u tohohle kvízu bavili a pokud ano, tak samozřejmě nezapomeňte dát like, jak jsem říkal, napište mi do komentářů, jak jste dopadli vy u tady této zkoušky, mrkněte případně na další videa a já budu moc rád, když se společně zase setkáme u nějakého dalšího videa, ať už to bude zase nějaký kvíz, anebo nějaká jiná videa z našich obvyklých sérií.